tam se stydím. Natáčíme video, kde Martina Sablíková vyhrála olympijskou medaili. Vancouver! Jo! Je to tam! Martino Sibláková. Sablíková. Řekněte nám, jak se cítíte po dnešním vítězství? Cítím se úplně úžasně, tady moje medaile zlatá, podívejte se, Vancouver olympijské hry, tady máte 5 kruhů, nemám konkurenci, musím uznat, já jsem strašně sebevědomá holčička, nemá nikdo tam ještě, prostě 2 vteřiny mi ztráceli, vůbec nešapou. Vy jste, sice jste nejlepší, ale podle mě... No to jsem nejlepší, máte pravdu, no. Podle mě, ale v dalších závodech už podle mě neuvidíte žádnou medaili. To si myslíte? Jo, to si nemyslíte. Já tam mám medaili i na zítřek, i na dnešek. Takže je to v pohodě. Já jsem dneska všechno vyhrála. Na zítřek taky vyhrála. A na olympiádě už malý kufr, jedu domů, potřebuju. Dobře. Děkujeme Martině Sáblíkové za krásný rozhovor a uvidíme se zítra v dalším závodě. Jo, dáme to Pipsona. Jo, plásy to, kámo. Na zdraví. Na zdraví, ať je Česko a Krušovice, ale moje zlatý medaile. A to i bronzový, já mám všechno, i stříbrný, vole, si to tady nepřivlastňuji, vole. Všechno vyhraju, ale vystrině, čau. Přejeme Martinovi Sáblíkovi hodně štěstí, hodně zdaru a hodně výher na mistrovství světa. Já už vyhrála normálně i Napoleona, takže pohoda.